Ahoj, Jirko. Ahoj. Jak se ti jede dneska tady z Olopisky do Čov? Dnešní den je poměrně náročný. Myslím si, že vzhledem k tomu, kolik padlo dneska aut, to bylo náročný pro všechny. Hodně to klouže a doufám, že to uhájíme jakoby ve zdraví. No, ráno bylo asi 4 stupně, ráno byla strašná kosa. Říkal mi už někdo, že měl problém nastartovat auto. Měl si nějaký potíže kvůli tomu? No ne, určitě ne, my jsme si topili, ale třeba Honza Blažek měl i námrazu na autě. Hrozný takhle v půlce září, aby mrzlo. Pověz mi, zlepšil si čas oproti jaru, když ano, ano, teď jsme na to koukali. Proti jaru jsou tam 2 vteřiny dole na tom kopci a teď se postavíme ještě na poslední jízdu a zkusím ještě kousek sáhnout. 2 vteřiny je úžasný rozdíl teda, k tomu moc gratuluju. Tak držím pěstí, aby se ještě zadařilo něco sundat. Dobře, já ti moc krát děkuju. Budu se těšit v Hradišti. Určitě, ahoj.